Čarus, chlapci, ako se tu žijete? Takže, cyklistře, já tě tady vítám u tohohle nového videa, ale ještě předtím, než začneme, pokud si tady na tomhle kanále poprvé, nebo vidíš tohle video úplně poprvé, anebo jsi sem náhodně narazil, tak tě poprosím, pokud bys měl nějaký dotaz, nebo chtěl bys se na něco zeptat, tak se nejprve koukni dolů do popisku videa. Jsou tam všechny zajímavé informace o mně, jako o sobě, nebo o naší farmě. Tak nebudem to okecávat, jedeme dál, ať neotálíme. Pro ty, co tady jsou s náma furt, tak už, nebo co koukají pravidelně, tak už tohle to samozřejmě přeskakují. Co pak tady dneska máme, tak máme tady setí. To už můžete vidět, že už tady jezdíme s takovou naše tradiční soupravou. Tu tady máme Pronto, 6-metrový DCčko a 724. Co tady máme, tak nevím, jestli zda úplně z tohohle vodního bloku, ale určitě z toho, co si budeme natáčet dál, bylo vytvořený nějaký video, kde jsme obnovovali TTPčka. Víte, že se snažíme každý rok, nebo aspoň o přes rok, každý rok se snažíme, a pokud to samozřejmě jenom trošku jde, tak vybereme vždycky nějaký půdní blok nebo nějaký hektary, které nejsou úplně produktivní, a z těch trvalých travních porostů se snažíme aspoň něco obnovit, i přesto, že to je hodně, hodně finančně náročný, tak jelikož potřebujeme ty trávy, aby byly kulturní, aby z nich byly nějaký pěkný výnosy, aby už tam nerostly jenom takový hnusný kytky, které jsou sice na pohled pěkný, ale ve skutečnosti to výnosově absolutně nic nedělá, a už je to takový paskvil druhovej, který tady u nás je. Ale o tom jsem nechtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o tom, že se snažíme nějakým stylem obnovovat ty naše louky, aby to taky k něčemu vypadalo. Samozřejmě to je, jak už jsme si říkali, časově, finančně, tak i jako náročný všechno finančně, protože samotný to semínko stojí hodně peněz, teď to musíte zvorat, a úplně to, pokud možno, to samozřejmě podmínky tomu dovolujou udělat co možná nejhezčí to srovnat celý, protože přesto budete dalších třeba 10 let jezdit, záleží, jak dlouho to necháte. Tradičně se ví, že tyhle ty obnovy vydrží zhruba 5 let, záleží, jakou druhovou pestrost tam dáte, jaký rostliny, nebo jaký druhy těch trav zasejete. U nás teďkon sejeme, tady máme na zkoušku, tak tady sejeme jílkovou směs, kde vlastně převážně jsou různé druhy jílků. Já vám pak třeba sem hodím nějaký obrázek nebo fotku toho, co zrovna sejeme, jestli si vzpomenu. Neodtrhnul jsem si to samozřejmě, abychom si o tom něco pověděli, no ale víceméně to není tak nikterak důležitý. Máme různý, budeme letos obnovovat zhruba nějakých 15 hektarů. Tady jsou dva půdní bloky, které jsou vedle sebe, jsou to takové, řekněme, horší podmínky, ale takový horší paskvilky pole. Tady to je třeba kopec, tamhle to kopec není, je tam zase louže, ale nejsou naštěstí tady kameny, je to blízko vlastně našeho střediska, takže u těchto výnosových, vlastně potenciálně výnosových trav zase potřeba je poměrně dost hnojit, ať už to berme v nějakou minerální nebo formou v našem případě digestátu, můžete to samozřejmě hnojit jakýmkoliv jiným hnojivem, ale v dnešní době samozřejmě minerální hnojiva dávat na louky si může dovolit málo kdo, si myslím, a určitě kdo teda některý prostě si to vyžadujou, ale snažíme se samozřejmě co nejméně hnojit. Tady samozřejmě bude taky nějaký hnojivo z toho startu, protože na ten start se vždycky musí něco dát, aby se ten porost, ty malinký rostlinky, ty travičky zpamatovaly a dobře se uchytili, pakliže samozřejmě co nejvíce uchytili,
aby samozřejmě jsme z nich měli i nějaký příští rok výnos, protože určitě to tady nechceme set jen tak bůh zdarma. Chceme, aby to k něčemu vypadalo, a od toho taky se tady odvíjela i ta příprava, která se přejížděla třikrát. Není to samozřejmě úplně ideálka, ale to nejde nikdy udělat ideálku, ono se to postupem času bude slehávat, a tím, jak se to bude smykovat a bude se to tak nějakým způsobem sekat, tak si to slehne a doufejme, že se tady vytvoří nějaká travička. Ty trávy, které můžete vidět tady po našich dalších, po pravé straně nebo všude v okolí, tak to jsou louky, které se už další dobu neobnovovaly, některé parcely se neobnovovaly určitě. Tohle teda nejsou konkrétně naše pozemky, my máme pozemky spíš tamhle na té straně. Tamhle ten bubínek, jestli je dobře vidět, tak ten je obnovený minulý rok, to je zhruba 12 hektarů. Tady ta parcela je asi 4,5 hektaru, z tohož není zvorná celá, tam je takovej zub, který se úplně udělat nedá. Já jsem včera vlastně sel, protože jak kdo znáte a víte, nebo zajímáte se o nějaký obnovy TTPček, trvalých travních porostů, tak je potřeba, protože to travní semínko je poměrně dost náchylný na sluníčko, a aby nekonkurovali, protože vždycky vylezou první z té půdy plevele, tak aby jim moc ty plevele neuškodili a nekonkurovali té travičce, tak tady je takzvaná krycí plodina. O krycí plodině už jsem mluvil několikrát, ale v rychlosti si to zopákneme, tak krycí plodina je rostlina, která roste a zastínuje jakoby v úvozovkách ten OS. Zastínuje v úvozovkách tu hlavní kulturu, kterou my chceme tady set, a tím je ta tráva, ten jílek. Má to za účel toho, že většinou se sejou nějaký obilniny, luskoviny nebo něco míchaného. My občas sejeme, my jako vlastně prakticky, ne občas, ale prakticky vždycky sejeme míchanici, hrách, oves a ječmen, to sejeme a většinou to sklízíme, nebo vždycky to sklízíme napřímo řezačkou. My to posekáme, přijede řezačka, vyflusne to na fůru a je vystaráno. A následně může ta travička růst, která už je tam vlastně nějakým fázi zakořeněná, už má malinkatej, už je třeba i malinko vypíchala, ale potřebuje zase světlo na to, aby mohla nadále prosperovat. Ale základem té krycí plodiny je u nás, v našem případě tady na tom konkrétních dvou pozemkách, co teď aktuálně budeme set, tak je oves, který se tady bude sklízet pokud možno kombajnem. Měla by tady být nějaká, nebude samozřejmě 100%, ale budeme se snažit, aby tady byla pěkná sklizeň toho ovsa a zároveň ho i posekat a bude tvořit tu krycí plodinu pro tu travičku. Možná si řeknete, nedává to úplně tak smysl, co když ten oves bude brát živiny té travičce. Právě proto je důležitý ten první rok tomu trochu pomoct. Takže hážeme tady samozřejmě nějaký prášek, snažíme se to fungicidně ošetřit už kvůli tomu ovsu, ale zároveň, aby ta travička měla i nějakou možnost růstu, tak většinou se ty plodiny ve formě toho tý směsky nebo toho ovsa se nesejou v plný dávce. Nebudete sem set třeba 210 kg, něco takového, budete sem set o trošku nižší, 150, aby to nebylo tak hustý a mohlo tam prostoupit světlo. A bylo to tak nějakým vyvážený, že ani ta travička nebude jí to uškozovat, pomůže jí to, ale zároveň neošidíte tolika ten oves a budete tam chtít samozřejmě nějaký zajímavý výnos, protože v dnešní době si člověk nemůže úplně zcela dovolit mít jenom
potřebuje ten pozemek využít úplně na maximum, řekněme si to upřímně. Potřebujeme nějakým stylem ekonomicky taky žít, protože tyhle to jsou víceméně jenom pro nás výdaje. A ten první rok není vlastně nikterak výnosově pro nás jako, já nevím, jak bych to řekl, nebude přijatelný, protože ta travička výnosově první rok je opravdu jako, tam je až u té druhé seče, kdy vlastně se bavíme někde přelom září, října, kdy tam pod tím podrostem, já mám občas nějaký fotky už z minulého roku, kde jsem to sklízel kombajnem, moc se mi to líbilo. Musí být teda opravdu dobré podmínky pro to, aby ten kombajn to mohl posekat, ten to samozřejmě seká u toho ovsa pouze vršky. Neseká to úplně celé straniště, aby tam zůstávalo nízké, ale seká vršek, takže tam zůstane třeba 20 cm straniště, které se pak buď samozřejmě dá se přemulčovat, nebo se dá posekat sekačkou a sklidit, jestli buď jako senáž, nebo se z toho dají udělat se z toho balíky, který se následně třeba dají i podestýlat, nebo může to sloužit na různý účely. Nejefektivnější si myslím já, co je to pakli, že tam bude i tenhle výnos, slámovitý, hodně je tam víc slámy a trošku trávy, takovej, nevím, docela se, když se to uschne a opravdu to posekáte, uschne to, ono to nejde rozhodit, protože když to rozhodíte, tak tu travičku, co tam trošičku je, tak ji samozřejmě se vydrolí a už ji nenaberete, ale pak, když to uschne, tak je z toho poměrně pěkný seno, který, když není úplně plesnivý nebo nesplesnivý, tak se to dá použít i na krmný účely, protože to není samozřejmě nikterak třeba pro dojný krávy to asi nebude, ale bude to pro vysokobřezí krávy, kde to nemá žádnou velkou energetickou hodnotu, oni se tím zasytějí a je to pro ně dobrý. No. Takže to je taky vlastně možnost snažit se využít ten potenciál toho pole naplno. Tady kluci vedle smíkujou, jedou z vesela. My teda jsme začali taky smíkovat, ale bohužel pracovní nasazení aktuálně není. Dělá se na poli, vozí se digestát, začínáme tak pozvolna, žádný úplně velký fofry. Snažíme se, aby jsme to tak nějakým způsobem rozjeli trošku. Očekávám, že ta zima by mohla ještě přijít, takže s tím smíkováním nepospíchám úplně, ale není taky nač čekat, protože těch hektarů je hodně, nevíte, co se vyštění kdy, takže uvidíme, co všechno budeme schopni udělat a co nebudeme schopni udělat. My to tady budeme mít za chvilku dosetý, já tam mám ještě na necelých 8 hektarů, tady nám bude zbývat ještě tak plus minus hektárek. Mně už stále mě tady vyskakuje čidlo, je nějaký vadný, tím, že to tam jsou ty travní semínka, tak ho to nechce nějak sbírat. Nevím, už jsem ho kontroloval několikrát, včera, dneska a furt tam nic není. Jednou tam byl nějaký bordel, to bylo tam taková, to tam bylo. Ale jinak to je čistý. Výsevek je tady 30 kg na hektar. Tahle to travní semínko se pohybuje někde mezi 30 až 35 kg na hektar se má vysejvat. Takže se držíme tak nějak takový ty, asi by bylo dobrý malinko třeba přidat. Možná by se i dalo tady přidat když by se to nějakých 32 kg, aby se trošičku přidalo. A někdo píše, už po mně jedou, tady je to takový blbej, tohle nemám úplně rád, tyhle ty kopce, jsem zvědavý, jak to tady pojede kombajnem, doufám, že se tady něco nevyštění.
Travičku budeme ještě koulet, protože se seje hodně navrch, zhruba nějaký 2 cm a půl cm, něco v tomhletom stylu, a je potřeba, aby se to ještě zakoulelo. Kamínek tam byl, budeme se sebrat při tom koulení. Bude se to brát kembrickýma válcema, ten celý ten porost, nebo ten ne, ten porost, to ještě tady není, ale celý ta půda se zamáčkne, kameny se zamáčknou, zamáčkne se celý se to jako přilehne si to, aby nedocházelo, ještě jsou tam takový ješky, takže ty drobný roudy, které tam jsou, se ještě rozdrtěj, zamáčknou, aby to pak nedokázalo při sklizni, to nedělalo nějakou rotiku. Takže to, a tady budeme muset zvedat sejačku, to se zamáčkne, a pak, když by bylo nějaký semínko na povrchu, tak se zamáčkne ještě do země. Měl by přijít nějaký deštík, uvidíme, zda přijde, nepřijde. Plánujeme i nějaký práškování, postřikování. Je toho kvantum, co dělat. Tak uvidíme, co se povede, nepovede, co se podaří udělat, nepodaří. Rád bych stihnul všechno, ale vidím to tak, že to stejně jako asi nestihnu. Uvidíme, jak to vlastně ve finále bude s tím deštěm. Doufám, že mu tam nevadilo to auto. Stálo tam asi 2 metry na louce, tak snad ne. Sousední podnik. A ani nevím, kolik tady to má, necelý. 4,5 hektaru, no. Tam to má asi 5,5. Včera to bylo pěkný, to se dělalo, to jsem se nahoru plazil jak šneček, teď už to jde trošičku lépe. Dneska doseju tento kus a pak mám jít ještě práškovat. Takže vám natočím ještě něco z celého toho dne obnovování, budem to nazývat, den obnovy třeba. Ať se o nás, o zemědělcích, neříká, že jenom huntujeme půdu, ale my musíme se o to všechno i trošičku starat, obnovovat. A vidíte, že nikdo z nás to okolí nemá na párku. Škodí nám tady festovně prasata, jak na loukách, tak i na polích. Prostě všeobecně všechno tak nějak nejde úplně podle představ. A jak furt říkají, že dostáváme dotace jak na traktory, tak na mašiny, tak někdo samozřejmě může dostávat dotace, to je pravda. Ale tím, že dostanete nějakou dotaci automaticky, neznamená, že vy děláte nějaký obrovský peníz. Zase vás to posune o kousek dál. Buď se snažíte vlastně jakoukoliv tou mechanizací nebo i budovou ten váš provoz zefektivnit, zlevnit celkový ty náklady na ať už na tu výrobu vlastně, dalo by se říci. Takže ty lidi si malinka to protiřečej, nebo spíš si protiřečej úplně, protože automaticky, když dostanete dotaci, tak se stáváte, řekl bych, konkurenčně schopnějším oproti někomu, kdo je veliký třeba. Vy můžete zase nabídnout můžete to, že ty výrobky uděláte třeba i lacinějc, protože budete mít postavený chlív z dotací z Evropské unie, a zefektivní vám to například i, já nevím, pohyb s tou mechanizací, nebo ty zvířata budou mít vyšší komfort, zvýší se vám dojivost, nebo cokoliv ostatního. Já nevím, když dostanete třeba na secí stroj, tak budete secí stroj, pomůže vám to, protože si nebudete muset objednávat službu, uděláte si to, kdy uznáte za vhodný, kdy vám je to nejlepší.
nemusíte na nikoho čekat, tím pádem se ušetří nějaká, když v úvozovkách, emisní emise, protože ten službař, který by k vám třeba přijel, tak nejede třeba 20-30 km tam a zpátky, ale vy si to tady uděláte u sebe, když bychom to brali do detailu. Dále sem, když to zasejete včas a máte na to dobrý podmínky, si to připravíte, tak se vám automaticky může zvyšovat výnosový potenciál toho porostu, který už zakládáte, a všechno se to o tom dá mluvit. Má to jenom výhody, nevýhody samozřejmě té dotaci je, že ji nedostane každý, což je jakoby pravda. A dostávají to buď ty, kteří splní samozřejmě ty podmínky, to je důležité splňovat je, protože ne všichni zemědělci dostávají samozřejmě tyhle ty dotace, ať už na stroje, investiční dotace nebo na nějaký budovy, na projekty, ale když to člověk nedostane, tak samozřejmě si to musí eventuálně zaplatit ze svýho. A někdy hold těch peněz už moc nezbývá. Když bychom to brali do důsledku, tak to zase třeba můžou dostat pouze velcí tu dotaci. K malým se to třeba nemusí úplně tak dostat, to je pravda. Takže chtělo by to najít vždycky nějakou bilanci, protože samozřejmě některý opravdu velký, který jsou schopný z těch, díky tomu té velikosti toho celého komplexu, co se týče, to mají třeba rostlinnou, živočišnou, k tomu nějakou přidruženou výrobu, můžou tam mít, mají třeba díky té velikosti si můžou říct, že budou mít lepší výkupy, lepší nákupy jak strojů, tak i vlastně osiv, hnojiv a tak dále, takže v té velikosti oni mají navrch, že ušetřej, samozřejmě dostanou třeba dotaci na půdu, kterou dostávají všichni, ale ty velcí dostávají teda okrapit, nebo poměrně dost peněz mít. Mám nějaký hovor. Tak, moment, naštelujeme cameru, ať je vidno všechno. Musíme vycouvávat, tady je to takový napičtitel. Musíme takhle být, tamhle bylo mokio, tamhle, ale tak nějak jsme to projeli, já jsem to neprojížděl, samozřejmě z dob minulých si pamatujem, že opatrně, ale ještě jednou opatrně, jo, nemá to cenu projíždět nějaký mokrý místa, lepší to nechat a udělat to třeba později, nebo posmikovat pak později a poházet rukou, jo, nemá to cenu zbytečně zapadat, pak potřebujete provázek, aby vás někdo vytáhnul. No, není to nic příjemného, abych pravdu řekl. Letos už jsem zapadl párkrát, takže nebudem to riskovat. Souvratě tady bývají, jako se tady museli dělat dlouho, no, protože to takhle prostě je. Než to člověk všechno udělá, musí to udělat všechno pořádně, všude vyjet. Když si dáme tohle. Tady vždycky dávat bacha, jo, tady si můžeme dát disky do země, aby se to ještě malinko srovnalo. Koukneme, jestli nemáme znamenáček, nemáme, tak. Tak, vypneme. Jo, tady dávat bacha, když si vypnete ten upronta, respektive když si vypnete zvedání, nebo takhle, když třeba něco objíždíte, co se týče,
co se týče třeba sloupů, nebo přesně tohle ten, že zajíždíte někam do rohu, tak si vypnete zvedání sečky a jenom, aby se vám sklopil znamenák, jenomže, co se nestane, tak si ještě musíte zpětně zase odkliknout to, že jste už vlastně ten sloup objeli, nebo něco respektive, takhle se to musí udělat. Protože to je zablokovaný to tlačítko, jakoby sečka si to pamatuje. A vy samozřejmě musíte to tlačítko odblokovat, abyste pak následně mohli zvednout sečku. Jednou se mi taky stalo, to jsem na to zapomněl, to odblokovat, začal jsem vlastně couvat a nahrnul jsem si do podek pláto, takže jsem byl pěkně za šulina. Musel jsem to pak čistit. Bylo tam asi 5 nebo 6 vodek zacpaných, nic příjemného, abych pravdu řekl, takže bacha na to, jenom varuju někoho, kdo takhle má pionto a uvažuje nad tím, že by to takhle využíval, nebo respektive chce to využívat, tak jenom říkám, dejte si bacha, dělá to občas rotiku, než člověk na to všechno přijde, tak to taky chvilinku trvá, chce to nějaký hektar zaset. Ale to je jako se vším. Tak mi to tady už nám už moc nezbývá, jenom souvratě, i když tady jsou ty souvratě dosti jako pekelný, bych řekl. Tady jsou ty souvratě dost blbý. Tady se jenom točíte jak šutr v míchačce, protože tady je jedna souvrať, druhá souvrať, třetí. Tamhle ta se tak nějak propojí, no. Hrůza, ale pak ještě jedna tam, takže tohle i na to orání byl docela průser, docela se mi to nelíbilo, ale naštěstí se to povedlo. Už nám toho moc nezbývá, v sečce ještě máme na 2 hektary osiva, takže nám ještě se musel do 2 pytle tam dohazovat. Protože samozřejmě klíny a tak dále, no tamhle jsem to nezasel dobře. Bude tam píča, ale my ji vysejeme, až pojem zpátky. Tak na to se člověk musí dávat bacha, zase jsem mluvil a nekoukal jsem do monitora. To jsem celý já, však už mě znáte. Tak ještě tady pojedem tam a zpátky a budem končit. Tady musíme použít tenhle ten preemergenty, jinak jsem všechno sel bez znamenáků. Hydraulický okruhy pěkně krůčej, protože ještě jsme nedořešili co a jak. Tamhle na nás asi přijde nějaký deštík, toho se celkem bojím. Toho se celkem bojím, snad to stihnu. Ahoj, pane cyklista. Jak se vám jezdilo? Dobře, jo? A i taky taková píča vznikne, tyhle ty rohy nemám rád. To je za trest většinou. Všechno se musí takhle vyjet. Tam je plot, musíme dávat bacha, aby jsme ho nezbourali. To by nám nevadí, to by nám moc nepoděkoval. Pán s paní tady. Jako kurva, abych musel pádit, čo to bych. To bych asi neukecal, že tam byl pes. Jsem si ho nevšiml. Tady vždycky takhle, když se udělá zatáčka, pravým kolem se vyjede. Aby se to pěkně přeselo. Zde tam vznikla mini píča, ale tak
Hold prostě na zatáčky to moc není. Ještě to tady budou kluci cambridgeovat zítra, tak doufám, že to půjde. Jako asi by to úplně nebylo potřeba, nejnutnějc, ale rád bych to radši pokambridgeoval. A takový klid v duši. Nemůžeme zase moc daleko. No nebyly tady kameny, tyjo. Vůbec tady nebyly kameny, což je super. Dvojka full hlásí, už jsem jí kontroloval dneska několikrát, nic tam nebylo, tak já nevím. Kolik máme ještě osiva? 69 kilo. Ono se to zdá sice, ale ono ještě zase doděláme. Už máme jít ještě tam zpátky, tak to chvilku za chvilku to ještě dá. To zbývá nám častokrát. Kluci tamhle zapadli s cisternou, takže tam zase udělali koleje. Hirsch, vec, říkám, kluci, no! To snad není možný, furt se zapadá, kurva, fix. To bych se z toho pojebal. Jedem nakonec, sečku nahoru, couvačka, couvačka do rohu. Musíte opatrně, aby jsme nepoškodili moc. Tohle se dostáváme zase víza. No, takže takhle já dělám složitě souvratě, jestli by někdo nevěděl, nebo ho to zajímalo, jak tak nějak se dělají ty souvratě. Tak, tam asi bude nějaká piča, tamhle vypadá, ne. V klidu, ještě jedno a bude to cajk. 22 metrů mám ty souvratě udělaný. Jo, tady nám to dá ještě jednou a pak doděláme akorát tamhle tu, ta je jednoduchší. Ta je krátká a jednoduchá. Tady už se nevyplatí to točit, to by bylo do pravýho úhle. To už se vyplatí si to takhle zvednout, takhle otočit. Najet. Spustit dolů. Udět to, hotové za chvilinku. No, dáme si pak doma nějakou chálku, ještě mám jí teda
ještě bych mi potřeboval, kdyby vydrželo počasí, vyhlo se nám to a jsem třeba jít stříkat. Stříkat, tyjo. Nebo respektive už jsme přivezli postříkovač. A celkem by se mi hodilo, když bych ho zprovoznil dneska. To by se mi celkem líbilo. Protože potřebuji postříkat samozřejmě řepky. Krytonosec nám už tam pěkně nám tam krytonosec už škodí, dělá nám tam rotiku, potřeba i pšenice, ozimka, ječmen taky udělat a tak dále. Už je potřeba začít něco na těch jedařit takzvaně, jak se říká tady u nás. Je dařit. No. Já se zatím s váma pro dnešek rozloučím. Uvidíme se zase zítra, až budu dělat to rovný pole. Tak zatím. Já vás tady vítám u dalšího dne. Dne setí. Tady máme, aktuálně máme jiné pole. Tam to už jsme doseli, včera je zase ten travní semínkem, dneska už se válcuje. Takže už to začíná být, už se to začíná rýsovat, už by to mohlo být dobrý. A tady byl nějaký, máme méně decibely, ať se slyšíme a vidíme a tak dále. Tamhle už se taky seje, tamhle se jou jedečka. Teďka s kolegou mě přivezli osivo, takže zatím to všechno je dobře. Něco tam pravděpodobně zbyde nějaký osivo, radši máme o trošku osiva víc. Myslím si, že tam zbydou třeba 4 vaky, ale uvidíme. Aktuálně tady seju obnovu zase opět. Na tomhletom pozemku jsme společně vorali, takže kdo tohle video neviděl nebo přeskočil, tak se klidně, pokud vás to zajímá, jak to vypadalo, tak se na to můžete podívat. Voralo se to z toho důvodu, že tady velice, opravdu nic nerostlo a byl tady ohromný škody po lesácích, který tady tamhle těžili. To si pak třeba ukážeme a tady si vytahávali dřevo a celý, já nevím, tady třeba opravdu, oni vlastně to tahali napříč, netahali to ani jednou kolej, tahali, rozjezdili to prostě tak, jak si to, jak potřebovali, tak si to rozjezdili. Takže to je důvod, proč se to tady dělalo. Proč jsme to potřebovali hlavně obnovit. Sejeme tady krycí plodiny opět hrách s ovsem a s ječmenem, je to takový naměšaný. Je to tady pěkně připravený, je tady velký písek, je to tady takový, člověk tady trošičku pluje, ale tak dá se to, je to hodně naměko. Takže musíme dávat bacha, aby jsme nedělali velký koleje. Myslím si, že nám tady nehrozí nějaký kalůže nebo mokrý oka, o tom ne, ale já se snažím, aby se moc nedělal koleje, takže nahoru, jelikož jsem plnej, tak se to snažím tahat tak nějak rozumně někde, aby to nebylo úplně v přímém svahu a zpátky jedu trošku mimo ten svah. Tady musí být delší souraď z toho důvodu, že tady je jakoby svah, svažuje se to tamhle do toho rohu, tak je potřeba to párkrát přejet, udělat delší souraď, aby se když tak, kdyby přišel nějaký plavák, tak aby se něco nevyštěnilo a aby netekla voda. Doufejme, že nic takového se nám nepovede, budem doufat, že nepřijdou nějaký extrémní plaváky, zatím nehlásej, ale víte, jak to je, může něco přijít a pak to stojí za prd. Kolega to tady bral 3x, sice to, aby to bylo pořádně, aby se to udělalo, bralo se to půjčeným verzem, takže můžeme tak nějak zase uvažovat. Měli jsme to hlavně z toho důvodu, že nám to tahalo ty drny, ty naše podmítače.
nahoru a věděli jsme, že zase nepotřebujeme tady tahat kompaktor, tak jsme si to byla možnost půjčení, říká, půjďte si to, vyzkoušíte si to, tak jsme si to vyzkoušeli a dělá to pěknou práci, ale muselo tady těch přejezdů být prostě víc, aby se to trošku tak nějak vypadalo, aby to bylo takzvaně okula hodící, jak se říká. Zatím se tady asi jedu mimo trošku líný té přípravy. Tak je to tady takový všelijaký, to víte, ty koleje se úplně ne vždycky dají perfektně zatáhnout po těch traktorech, ale není to tak vidět. Já jedu trošku napříč zase oproti té přípravě, že to vidět, to bylo připraveno takhle, já to seju malinko jinak, ale o tom to je jakoby víceméně jedno, to další přejetí zase bude malinko jiný, aby to travní semínko nebylo ve stejný drážce nebo podobný drážce, jako jsou ty semínka tohohle ovsa, ječmene a hrachu. Máme vlastně svoje osivo, které je přečištěné, takže taky musíme malinko počítat s tím, že i ta dávka je nějakých 160 kg ovsa, 170 kg hrachu, tam ten hrách je přečištěný, předpokládám, že tam nebude klíčios, bude nějakých třeba, většinou bývá něco kolem 80-90%, ta klíčivost není tak vysoká, ale samozřejmě tím, že se neslejou ty půlky tolika, je to přečištěný hezky, není tam ten mrďas, už to je, tam není tolika toho prachu, tak se to všechno to tak nějak je přijatelné. S tím ovsem to je malinko složitější, s tím ječmenem, v tom ječmenu jsou nějaký půlky, takže reálná hodnota nebude 160, ale bude tam třeba 140 kg, něco takového si myslím já osobně, proto jsem zvyšoval tu dávku takhle, aby počítám, že tam nějaký ty procentíčka půjdou dolů. Trošku utáhneme tu sourať, no nedá se nic dělat, tak prostě to tak bejvá. Zase, že se nechci točit úplně jako hulovat, že jo. Je to těžký, kluci mě tam nasypali a říkám, tak mi dejte, oni že jedou pryč, tak aby se s tím zase nemusel šulit sám, tak jsem tam něco dal. Počkej, abych si tady mohl dát i malinko pozměnit i na ten automat, z automatu na manuál, co se týče převodovky. Tamhle kluci sejou s terasemkou, nebo to není terasemka, to je vitasemka? Já teď nevím, jak se to jmenuje, to je ta novinka s těma rotačníma bránama, letos to předváděli, byl jsem i na těch, nebo ono už to asi bylo i minulý rok, ale myslím si, že letos jsem tam byl na tom školení. Já jsem tam byl, co se týče pásového skrnovače, tady mají tuhle sečku, je to nějaká 6-metrovka, vypadá to pěkně, no. Je to hezky po něm připravený jako zahrádka. Ty rotační brány dělají svoje, i když si myslím, že tady do ty naší půdy, jako úplně ty rotační brány nejsou potřeba, nemáme tady ty dílovitý pozemky, ale zase na jednu stranu ušetříte nějaký ten přejezd při té přípravě, protože samotné ty, když tam jsou nějaký pěkný hřeby, tak umějí jít klidně do nějakých 15 cm. Tak ono to připraví, stejně to připravíte. Je tam teda pomalejší, celkově ten stroj je pomalejší, to je asi jasný, že tam to není, díky těm rotačním ránám musíte, tu rychlost bude třeba kolem 8 km za hodinu, když ji má pronto pěkně připravený, no a tady bych se hodně naskákal, ale když je pronto připravený, tak s nima lítám 13-14 km, jo, takže tam je prostě jednonásobně, nevím, třeba už tam pojedou i 10, já fakt nevím, ale vím, že se takhle říkalo, že ty rotačky jezdily kolem těch 8 km za hodinu. Ale zase má to svoje výhody a nevýhody, každý stroj. Mně se zase líbí, že to je nizoučký, že tam pěkně dostáhne čelní nakladač nižší, takže kluci tam mají nakladač, my zase musíme mít manipulátor ještě s vidlema, aby jsme tam dosáhli, protože to je vysoký, jo.
Takže na to, tohleto zase má jakoby přípravu tady diskovýho podmítače. Já si myslím, že tahle sečka je vlastně jako, nevím, jak tam to funguje samozřejmě, jestli se tam dají taky vyřadit nějak ty rotační brány, že pak když chcete set jenom bez nich, tak jestli se to taky dá, nebo se tam nějakým způsobem, protože očividně tam to bude hnaný kardanem, nevím, jestli tam jsou hnaný kardanem jenom samotné rotačky, anebo i systém, bude tam nějaký, nevím, jestli tak asi už tam bude spíš ventilátor hnaný normálně přes hydraulický okruh, nebude tam hnaný přes ten kardan. Možností je hodně. Je to hezký, když každý má vlastně, všichni tady nemáme vlastně stejnou značku, nedržíme, tak nějak se to doplňuje. Každý máme něco a tím to je dobrý, že ten trh je takový rozmanitý, po těch polích nejezdí to stejný. Káňata už tady jsou. Máme 2 hektárky za sebou. Tady to je rychlejší jak s pluhem. To jo. Pracovní hloubka je něco kolem 4 cm, cca, bylo tam asi 2,5, když jsem to musel jsem to pak pozměňovat, chtěl jsem to dávat raději hloubš, z toho důvodu, že ten hrách potřebuje malinko hloubš jak ten OS, takže někde ten by měl být kolem 4-5 cm. Já jsem zvolil tu zhruba 4-3,5, tak nějak, ono se to jako blbě úplně kouknete, jednou to tam je zahloubený na 2,5, někde to je zahloubený na 3, někde to je naopak na 3,5, takže baj očko. Vrtule tamhle, tam jsou 3. Se tam až budeme dál, tak se tam na ně podíváme. Kluci tady mají zase ten ječmenek. Kdo ví, co tam sejou, jestli tam sejou nějaký. Vždycky to měli připravený. Práší se za kočárem Fest, včera se neprášilo, tady to už je připravený z úterka, myslím. Jo, v úterý tady byl. Takže už to samozřejmě tady chvilku oschlo, teď nepřišel žádný deštík, takže to je malinko už suší, ale vidíte, že se hrábne trošku do půdy, ty disky tam mám někde na dvojce, jeden na půlce, aby to ještě jako srovnali, jestli tomu pomůže, uvidíme. Jsem hrnul. A už pak je rovina větší, tak už to bude dobrý. Už to tam bude úplně sajku. Všude se připravuje, tamhle se taky něco děje, takže je vidět, že kluci vyjeli do polí. A ono už je na čase docela, ono už je konec, bude kolikátýho? 22. něco takového. No, 22. My jsme teda zvyklí většinou set až později, abych pravdu řekl. My spíš sejeme někde, když se seje v březnu, tak je to teda hodně dobrý, jo. Teď to je třeba, u nás to je třeba o 14 dní tak jako posunutý to počasí, jo. Ale, co se dá dělat?
je to, jaký to je. Už jsem stříkal nějaký škůdce. A řepce ještě mám dělat asi 20 hektarů. Nebo je to dobrý. 4 hektárky máme ještě hrachu. Takže co vysejem, to vysejem. Až nám začne pískat nízká hladina, tak tím, že ty vaky nejsou zvážený, než jo, tak tam je nějaký zhruba, jeden je velký, jeden je malej, tak občas tam něco takhle je. Už jsem si to všechno seřídil, jedu na AB linku s RTKčkem, že jo. Už nemám ani ten překryv té linie, seřizovali jsme, aby to správně selo, takže už mě to taky správně seje, což jsem strašně rád, protože teď už konečně, zaplať pán Bůh, budu moc stříkat, už mám i na postříkovači RTKčko, takže teď už jedu kompletně RTK, co se týče odzasetí po... ne teda po sklizeň, ale alespoň po ty postříky, co se týče té ochrany, což jsem tak nějak toho chtěl docílit, dál moje nějaký vize, pakliže by to samozřejmě bylo možné a pokud se na nás usměje štěstí, tak mám v plánu aplikační mapy. S těma bych chtěl začít už letošní rok, takhle jen co skončí tyhle ty jarní přípravy. Tak mám v plánu tak nějak už se o tom začít malinko tak nějak jako bavit, zjistit o tom nějaké informace a jednou bychom si je třeba taky pověděli na videu, když by se poštěstilo. Už jsem si o tom něco málo zjišťoval, opravdu málo, chtěl bych samozřejmě ještě si něco přečíst. Teď toho je relativně hodně, vždycky se to jaro, to je takový strašně chaotický, všechno se musí jako rychle udělat, jo, během týdne najednou se udělá počasí, může se dělat všechno, může se vorat, smykovat, set, připravovat, vozit digestát, cambridgeovat, stříkat, práškovat, no prostě najednou se to všechno sejde do toho jednoho týdne a teď to musíte takhle všechno udělat, no tak děláte kompromisy, že lítáte jak hadr na holi, jak čamrda, abyste aspoň teda něco udělal, i přesto, že na to ty mašiny jsou, tak zase nejsou lidi, nemůžeme se střídat, teď je to takový komplikovaný, tak se to snažíme natáhnout do večera, teď se jezdí bez přestávky, no co vám budu povídat, stojí to za hovno, jako úplně všude, hoňka, to tak, já to úplně tak jako nemám rád, když se to všechno tak najednou všechno srazí do toho jednoho týdne, kdyby to aspoň bylo trošku rozložený, teď samozřejmě se to snažíme set ještě před deštěm, no tak co je tak nějak přednostní, dneska se foukalo, jak se nemohl jí stříkat, tak říkám, tak se na to vyprhnu, tak půjdu to zase, těch 11 hektarů bych mohl mít třeba, já nevím, do dvou hodin, do třech hodin hotový. No, takže jsem takhle zvolil tu cestu, říkám, no tak ve čtyři v půl pátý bych mohl třeba začít zase stříkat. Mám 20 hektarů, tak říkám, no tak to mám třeba na 3 hodiny, tak bych mohl mít 7 hotovo, skrámováno. Zítra máme zase k Antonínovi dojíčoj, Antonín toho spruha, tak tam máme nějaký mecheche tam malinký, tak tam máme zase Ježišmarja, tak se to všechno takhle do toho jednoho týdne sakum prásce to musí udělat. A já jsem z toho vždycky jako na nervy, já nevím, co mám dělat dřív. Já pak jsem jak urvaný ze řetězu, chtěl bych všechno stihnout a teď nemůžu stihnout nic. No, víte, jak to je. Seřadit priority je někdy prostě těžký. Ale jde to. Chce to tak nějak, už jsem se naučil, že to všechno se to prostě neposere. Jak jsem vždycky si myslel, že se to všechno zesere, nezesere. Když zase jete o týden díl, tak zase jete o týden díl, ono se to taky neposere. Jo? Ale samozřejmě teď zase počasí, že trochu fouká, tak počkáme. Tady to s tím deštěm je takový divoký, takže kdybych vlastně se stříkal, jsem říkal, no tak set můžu, i když bude trošičku pršet. Když půjdu stříkat, tak mě to zase zmokne, no tak to musím, samozřejmě to tam musí aspoň 2 hodiny bejt. Že jo, na tom, aby to tam ulpělo, takže já mu tak já začnu, pak začne chcát, no co s tím budem dělat, pak postřík k ničemu. Víte, jak to je,
kdo dělá tady v zemědělství nebo trošku se o tom pohybuje, tak určitě víte, co tím myslím. Je to podle mě ve všech odvětvích. Někdy prostě přijde takovej nával, když všichni všechno nutně potřebujeme to mít hned nejlépe. Kluci na to serou, kurňa, to musí odsejpat, oni jdou na oběd v 11:30. To je úplně, musí se jezdit bez oběda, nejlépe. Člověk to natáhne, a jako ocesa, svažíme hrdlo, protože jsem zase vypovídaný a zase na to nejsem zvyklá, že jo, jsem tamhle louka jako blázen. Něco pouknu. Jsem čmajznul, taťko, je tady lesní plody. Mám tady jášovku. Kluci, až přijdu z oběda, tak já už tady budu to mít skoro hotový. Oni teda začali dřív jak já, to zase jako opatrně, jo. To oni už tady možná 2 hodiny seli. To se musí dohnat hektary. No teď mě zase nehlásí už to čidlo, tak už to asi funguje dobře. Včera nám to blblo, jak tam nasypem travičku, tak to bude za kumprdům stejné. Začínáme se travičku, nebo už ji sejem. Jedem to v malinko odlišný kolej, než jsme jeli předtím. Změnila se nám malinko výsevek, sejem tady 35 kg. Travní směsi do sucha, tamhle Tomek už to rovnou pomalinku za mnou koulí. Šlape mi takzvaně na paty. Občas se bere nějaký kamínek, když ho teda nepřehlídne záměrně, jak se říká. Ale jinak nám to jde. To šlape jako hodinky zatím, ale na traktůrku se udělala nějaká malá chybička. Slyším tam, jak tam píská klínovej řemen. Takže budu muset asi dopnout klínovej řemen na kompresor, se mi zdá, že to je. Nebo on tam asi jde, ani nebude, ale ještě by tam mohl i si pohání vodní pumpu, tak aby se zhlídám teplotu, kdyby náhodou, že jo, prasknul, nebo byl načatej, nebo něco podobného. Se tam na něj koukám, že to by pak byl samozřejmě průser. Tamhle už se dosejvají souvratě. My už jsme to zaseli a kluci ještě mají set, asi jedno i druhou souvrať. Tady ty souvratě jsou pěkný, takže pracovní rychlost je furt stejná, těch 11 km za hodinu. On jede pomalinku, myslím, že on jede takových 7. No, přijel trošku dřív, než jsem potřeboval, ale tak kdyby přijel o hodinku díl, vyšlo by o 2 hodinky díl, vyšlo by to lepší, ale co se dá dělat. Si myslím, že tady to mám tak na slabý 2 hodiny. Když se zvýšíme trošku rychlost, teď to taky. No, nás furt nepíská, že jedem pomalinku nebo rychle nebo tak. Pěkně na Černý hoře, už není sníh. Ještě jsem si tam vzal jeden pytlik, ještě máme na vleku, když tak pár pytliků, takže
mělo by nám to dát. Máme tam ještě nějakých 300 kilo, už tak dosypeme. A bude to v cajku, tady se zase nějakých zhruba, ten hektárek se tady asi zhruba přeseje. To tak většinou bývá, co málo se tady přesejvá. Trošku se tady mlátíme v kolejkách. Jsem nějaký dneska vymluvený, trošku unavený i ze včera. Včera jsem postřikoval, takže uvidíme, třeba vám dneska natočím něco z postřikovače. Teďkon se budu snažit točit pravidelně, pokaždý, když budu něco dělat, tak něco natočím, ať z toho něco, když tak máte. Protože bychom si mohli říct něco o postřikovači, tam se taky udělali nějaký změny, které byly ku příkladu jako hodně mě nápomocný. Jsem za to byl hodně vděčný. A ten je po velkém servisu, ještě tam bude dělat akorát hydraulika, nějaký servis olejů si budeme dělat. Ale to jsou takové drobné věci, co už si zvládneme sami, hodně ve špatném stavu. Tam byly ramena, ale to si třeba povíme až v tom aktuálním videu. Mě pěkně šlape na paty, já mu nestíhám ujíždět moc. Ona ty souvrati má trošku navrch, že jo? Přeci jenom. Ale vypadá to tady na tom písku, to vypadá po těch Cambridgech moc hezky. Parádně. Ten klíňáček mě ale štve. Ten opravdu mě štve. Asi by bylo nejideálnější, kdyby jel až později, celé co se dá dělat, už to takhle vyšlo, jak jsme se špatně pochopili, ale tak. To víte, pátek, všichni chtěli být brzy doma, já to chápu. Bude víkendek, chábři už jsou připravený, už se začne něco robit. Jsem ještě neměl ani obídek, takže jsem tady bez obídku. Měl jsem teda ty dvě proteinové sušenky. Snídaní jsem měl teda ovesnou kaši, ta mě aspoň zasytila. Jinak si tady budu popíjet tenhle ten lahodnej drink. A uvidíme, zase mi to spruží. Pohladí po dušičce. Jsem si chtěl tady najet do toho, do systému. Systému TMS, dám to do automatiky. Že teď už tam nemáme nic těžkého, disky netáháme v zemi, takže. Traktor opět klasicky zaprášený jak blázen. Ale to se při tom setí prostě takhle stává. Otevřete dveře a už to všecičko nalítá do kabiny. Každopádně tohle je letos poslední obnova TTPček. Budou se samozřejmě dosejvat ještě nějaký další plodiny, jakožto vojtěžky a tak dále, ale to už není o čem. To už si povíme pak zase jindy. Takže ty vojtěžky, ty se ještě musí navorat, protože tam je strašný mokro, vznikla tam nějaká vodní eroze. No a ještě jsem to v životě neviděl, letos byl extrém, takže v těch extrémních podmínkách. Bohužel, předpokládám, že příští týden už se k tomu dostanu, protože nešlo to tenhle týden. Nebo minulý týden, já už ani nevím, myslím, že minulý týden v pátek jsem to chtěl dovrat, nešlo to tak o týden díl, si myslím, že už to půjde, že už to bude lepčejší a že už tam konečně aspoň něco zasejem. Teda tady jsou teda
mně se občas člověk teda naskáče. To je podle mě furt ty koleje po těch jak lesácích stejně jako jsem je jako úplně perfektně jako nesrovnal, že jo. To víte, ta kolej, když je pořádně hluboká, nezaryje se, tak ale ono, až se to skoulí, až si to trošku ulehne, tak to zase bude o krapítek lepší. Tady jedu v nějaký kolej, taky od traktoru vždycky. Někde jsou takovýhle koleje, jestli tady bylo málo vornice, nešlo to zatáhnout. Přitom to bylo docela, ono o té jarní orbě se to nikdy nedá úplně perfektně srovnat, to by to člověk musel brát napříč. A tady to bylo to opak, dál už to bylo lepčejší. Tak furt jedu tady 12, skoro 13 km za hodinu. Tak při té rychlosti se docela se to dá, jako není to žádný velký skákání. Snad doufejme, že to tady nerozřijou ty čuníci, no. Když to bude v pohodě. Co sejeme, tak máme tam tu travní směs do sucha, tu speciálku. To už jsem používal několikrát, to jsou docela zajímavé rostliny, zajímavá struktura. Já teď nevím, jestli tam jsou jeteloviny, ale mám takový dojem, že tam jetelovina je. Tady se to primárně cílí na to, že se tady budou set. Mám tam do toho zamíchanou ještě nějakou jílkovou směs. Malinko, dva pytle. Tak se to tam taky zamíchalo, to mě zase zbylo, takže jsem to chtěl jako dodělat. Že jo, vždycky takovýhle ty drtky, ty zbytky, co vám někde zbydou, tak to zamíchám do toho většího množství, ale tady se teda udělalo, to jsou vrány, nebo jo, vypadá, to jsou vrány, co jich tady je, panečku. Neumím si představit, že bych tady jezdil, já už si ani neumím představit jízdu bez té navigace, to je takový obrovský pomocník pro mě, to se snad ani nedá říct, jaký to je velký pomocník. Jede se krásně, kluci tamhle už jedou, na to, že začínal souvrať, no, moje ty souvratě trvají, oni než se vycouvou, ale já to znám, tohle, jestli tam má nějakou potvoru souvrať, a on asi nejezdí až nakonec, to podle mě už má hotový. A nebo ještě ne, anebo ještě to bude dojíždět, bude se tam... Takovýhle setí mám nejradši, já si to jarní setí pak vždycky užívám, jak je toho u nás míň, tak člověk jako se s tou sečkou moc nenajezdí. Já už ji musím taky připravit na ten podzim, jsem říkal, že dojedu tu sečku kompletně, mám už tam sjetý ty jazyčky a tak dále, tak jsem říkal, že už je teď na těch 30 hektarů, tady co budu set, tak to zaseju, to mě na to bude stačit. A teď se pak budou set nějaký drobný hektary, pár, tři, pět a takhle. Takže to bych samozřejmě velmi rád už uvidíme, v jakým to bude stavu a pak se to povyměňuje. Uděláme si na to nějaký čas. Já si myslím, že ty základní věci, ty jsou v pořádku, ale jsou tam nějaký menší neduhy, co se týče už zavlačovačů, ty už má na těchto hektarech
se může možná podívat do klíčku a teď mi nejde teda diagnostika. Tak uvidíme. Se tady zkusím podívat do diagnostiky, kolik vlastně máme zase to. Počítadlo. Tak tady je aktuálně 2650 hektarů, tady bude. To už je pěkná porce. Samozřejmě už to máme nějaký pátek, já teď nevím, jaký to je rok výroby, jestli to je 2017. Něco takového, my už to taky chvilku máme. Zatím to chodí v pohodě. Nějaký drobný věci jsme tam opravdu řešili, ale prakticky vůbec nic. Myslím si, že zatím to je dobrý. Zatím jsem si ani nevšiml, že by nějaký ložiska nebo tak něco, co jsem si procházel, že by haprovali. Takže zatím snad doufejme, že dobrý. Občas máme teda problém s tím výsevním válečkem, zvolit to. Tam letos musím vyměnit, se mi to nelíbí, tam musím vyměnit. Tam budu muset vyměnit, jak se tomu nadává. No, to bych si musel vzpomenout, že jo. Ložiska na výsevních válečkách, ty už jsou takový neokulahodící. Takže ty nám asi nás čekají do budoucna. Jazyčky, zavlačovače. A teďkon už nevím, co tam bude špatně, zatím asi všechno. Asi vždycky takhle, když se otáčím, kouknu, jestli tam je všechno v pořádku, co se týče vajsevního ústrojí, válečku a tak dále. Zatím to vypadá, že je všechno v pořádku a za tu dobu, co tady spolu mluvíme, tak už máme zase těch 3,5 hektárku. Ono to docela ubejvá a už jsem mu ujel. Ono občas musí sebrat nějaký kamínek, tak ho to zdrží, i když jich tady moc není. Já už jsem taky nějaký sebral. 3-4 kameny, takový ty velký, takovýhle tam prostě nechávám, to jako nebudu zastavovat. Kvůli takovému menšímu kamínku, jako jsou takhle, většinou to nejsou snad ani kameny, často jsou hroudy. Snažím se dodržovat nějakou relativně vyšší rychlost, aby to všechno fungovalo dobře, aby i ten váleček měl takovej odbyt. Já tam ještě mám nějaký úplně zbytek nějakého ovsa s tím ječmenem, takže ten se tam taky snažím doset. Ať to tady je jakoby dosetý. Seju plnou dávku těch 35 kg, ať to tady nemusíme nikterak, doufejme, přesejvat znovu. Doufejme, že to bude v pořádku všechno, ono se to nezdá, jako 5 kg na hektar není moc, no, ale tak. Zatím jsem měl vždycky, když jsem sel těch 35 kg, 30, tak jsem s tím měl vždycky dobrý zkušenosti. Občas se teda stane, že třeba to přejdou prasata nebo něco, no tak to se vezme pak na jaře s mykem a koupí se třeba 2-3 pytle takhle toho travního semínka a zkusí se to tam doset, aby to bylo prostě pořádně, no. Tady mám nějakou chybu. Chcem se na to podívat, jestli se tam nějak něco pojebkalo. Tak by se to muselo pro jistotu doset. Ale snad ne, snad tam nic není. A tady právě ten půdní blok ani nemám zaznamenaný, tak si ho budu muset stáhnout z Elpisu. Hele, už dodělává souratě. Už jede dozadu. No, pořádný flák tamhle, to on má, on to má určitě 15, no, to možná má víc. Si to měl až dozadu. Má takových 25 hektarů. 20 by to mohlo mít, no, asi já osobně myslím.
ono to docela trvá, než člověk udělá těch, to než namrská pár hektarů. Tak to chvilku trvá, to vidím na sobě. A člověk už je takový i unavený, možná, že to je tím, že neměl ten obídek, že ho nedoplnil žádnou tu energii. Ale jo, tak dodělá se to a bude pohodka. Zase bude o štípek práce uděláno. Doufejme, že nepřijde žádný extrémní déšť, že to všechno bude v pořádku. Já se tady kouknu na nějakou tu předpověď, když už jsme tady online, aby jsme zjistili, zítra tam má být nějaký lehký deštík, tak uvidíme, co to zakápne, proto jsem to chtěl udělat. Dneska chci ještě udělat nějaký řepky. Uvidíme. No, já se s vámi zatím rozloučím a až budu mít souvratě, nebo budu dodělat souvratě, tak se ozvu a kouknem se na sebe. Tomi pací. Už se cambridguje, jedeme už konečnou. Musel jsem nám ještě dosypat nějaký osivo, protože už jsem mi to zahlásil, musel jsem tam ještě 4 pytle přidat. To nějak přesejvalo trošičku. Jsem takhle koukal. No, ono taky se něco přeselo, malinka to, na těch souvratích se něco přeseje, už teď mám zase těch přes, má to asi 11 hektarů, už teď tam máme přes 11, takže ono se to tak nějak to tak bejvá. Co se dá dělat, ta souvrat se taky vždycky přeseje. No, ale zbývají nám souvrat, já si myslím, že za 20 minut skládáme a jedeme do dokša, jedeme domů, jde se stříkat, možná aplikovat, uvidíme, jak bude. Hlavně by se mohla hodit taky nějaká chálka do krku, protože už jsem taková hladná, ale vypadá to zatím dobře. Není to teda úplně top příprava, co tak člověk, jako když tam jedu třeba těch 12, tak trošku skáču, no uvidíme, jak to pak bude vypadat po těch Cambridgech. Jo, občas takhle je nějaká menší kolejka a tak třeba se ta půda časem jako srovná, uvidíme, doufejme, a až na to bude trošku pršet, tak si to trošku slehne, doufejme, že všechno bude all rite, jako určitě to je lepší než to, co tady bylo, ta příprava, ale víte jak, ono se vždycky ty jarní orby hůře přepravujou, to tak nějak jako už se ví dlouhodobě, že na jaře se nevyplatí úplně jako orat, přichází člověk o vláhu a tak dále, ale tady nebyla jaksi jiná možnost, protože ten podzim byl, jaký byl, a nešlo to udělat tak, jak jsme si představovali, jak bychom si přáli. To může to určitě každý ví, že na podzim se to nestihlo, nebo respektive byly zase jiné věci, které se měly stihnout, a nestihlo se tohle a nestihlo se něco jiného. Takže to asi tak nějak jako to vem čert. Tak uvidíme, jestli budeme muset ještě jednou. Ale vypadá to, že asi jo, anebo ještě se uvidí, jestli to tady nemám jen takovej jako přesevek, že by to chtělo. No, ještě pojedu asi raději jednou. Osivo tam mám. Tak to přeseju a... No, ještě to bude chtít jednou raději. Tady v té stráně jsem to asi špatně zvedal. Asi jo. Člověk jede tady 12-13, tak to docela si šuká, no ale dá se to. Jako to, co tady bylo předtím, to jsem jezdil 8 a byl jsem vymlácený, teda jako fest jako vymlácený. Kamínky zamačknutý, něco vybraný, takže pohoda. Doděláme akorát ten kousíček, tu cestu tam, a snad to bude dobrý, ještě mě to nezahlásilo nízkou hladinu, tak je to dobrý. Asi to vypadá, že tam jeden pytel jsem tam hodil zbytečně, ale vždycky je lepší jeden pytel vyndat, než
než jeden pytel nemít. Jsem si říkal, mám ho tam dát, nemám ho tam dát, říkám, dám ho tam, hovno se stane. Tady jsem to zvedl nějak vůbec brzy, blbě jsem to tady zvedal, no tak uvidíme, když tak berem zpátky a ještě se to přese jednalo, když bude nejhůř. Tomek už to za mnou kulil, jak blázen, ten někdejch, dejchá na záda, já tady spocenou prdel mám pomalu, ještě mě to zdržel, jak jsem tam házel ty tři pytle, jo. Já jsem říkal, do prdele, ten už se vidí někde na pivu bez tak. A já tady mám co dělat, jen abych to dojel, no. Tak ono už jsme tady taky, on přijel někde o půl jedný, no, tak než to tady člověk udělá, to jsme jezdili opravdu opatrně, pomalinko, jo, on jezdil 10, já jsem jezdil, a to jsem kulil před ním, já jsem jezdil 12, 13 jsem jezdil, no, já jsem trošku pomalejší na těch souvratíčných, než to tak tam otočím, on to má přeci jenom ždibík jednodušší. Já se musím na všechno koukat, jestli to dobře seje a jestli to dobře dělá. Ale i tak, je to sraní, jo, je to opravdu, je to vlastně 20 hektarů, že jo, výměna i nějakých vážení, výměna nějakých válečků, ono tam prostě to trvá, no, ačkoliv by člověk neřekl, řekne si, váš 6 metrovou sečku, jde to jak víno, jo, ale jako jde to hezky, ale nejde to úplně tak rychle, jak by si člověk představoval. Mohlo by to samozřejmě jít rychlejc, ale zaplať pán Bůh, se zatím nic nevyštěnilo, je to tak nějakých 20 hektarů, já jsem tady byl někde, tyjo, možná v půl jedenáctý, tyjo. Tak nějak bych si myslím, že jsem tady byl prvně někde v tu půl jedenáctou, takže za nějakých, ještě do toho byl nějaký nasypávání, pak když kluci přijeli seřizování, to chvilinku trvalo, než se seřidila hloubka, jo, takže to se malinka tou chvíli to trvalo, ale nic hroznýho. Už pojedu zpátky, tak tam hodím třeba jenom nějakých 20 kilo, aby se neřeklo, aby se to jako přeselo jenom tak decentně a uvidíme, co tady poroste a jestli tady všechno poroste a jestli to nebude dělat nějaký trouble, ale doufejme, že trouble žádný tady nebudou, že jsme to všechno udělali dobře, že jsme to nepodcenili a doufám, že jsme to teda nepodcenili, protože opravdu tu přípravu jsme tady nepodcenili, všechno jsme udělali snad tak, jak jsme měli udělat, doufejme, je to všechno bude all right. Vypadá to nádherně teda, ty Cambridge to zatáhly, jo, když se kouknete tady, jak to vypadalo po mně a jak to vypadá potom, když s Cambridge máte zatáhlý, uťuknutý. Je to pěkný, hele, už tamhle čudí zase, už mi zase kejhá na záda, vole, už dodělává souvratě. Dodělává souvratě, já to vezmu zpátky, dáme tady někde 50% výsevek, tak aby se neřeklo, aby jsme ještě pošetřili nějaký semínko, já se mu tady uhnu, on teď musí zase podřazovat, jo? To se mu nelíbí, tyhle ty mladý kluci, to je samá honíka, už jedu. Ať nejedeme na prázdno zpátky. Očistíme sejačku a ofoukneme to pak někde doma na statku, ať se to
Ty mi náhodou zapršelo, ať to není celý zajebkaný. Teď už jsem přišel na to, od čeho je ten klíňáček, tak samozřejmě to je klíňáček od klimazace, jo. Když pustím klimatizaci, tak mě to tady lehonce propískává, tak se na to pak koukneme, snad to nebude nic hrozně, je 1, 2, 3, 4, 4 a teď jedu pátou. To jsem měl všechno v pořádku, v požadku. 1, 2, 3, 4, jo, a teď jedu pátou, jen takový dohlazení po duši, jak se říká. Jen tak pro pro čistou duši toho, že na těch souvratích něco, ale tady se teda člověk naskáče na těch souvratích. Tady už se člověk naskáče. Tady už jo. Tady už je to pěkný šukání. Jsem unavený, takže se s vámi pro dnešek rozloučím, doufám, že vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte si klidně. Takže já už jsem unavený, budu končit pro dnešek, protože už jsem opravdu vymluvený, už jsme toho natočili dost, řekli jsme si toho taky dost. Já si myslím, že pro tyhle ty obnovy by to letos mohlo stačit, máme to zase tý, možná si něco ještě ukážeme z nějaký Vojtěžky a tak dále, to se všechno ještě uvidí. Každopádně já vám děkuji, že jste se koukli na tohle video. Pokud se chcete na něco zeptat, určitě se zeptejte dolů do komentáře a já se vám pokusím co možná nejrychleji svědomitě odpovědět. Po případě mě omluvte, protože toho mám teď malinko víc, takže kdybych se neozýval hned, tak se určitě na vás nezapomenu. Klidně se ozvěte i na Instagramu, tam jsem aktivnější, tam dostanete odpověď daleko rychlejc. A teď se musím soustředit, jestli se ti video líbilo, nezapomeň dát like, po případě odběr. A jako tradičně, jestli se na to díváš ve dne, tak ti přeji krásný den. Nenech si o ničím zkazit. Krásnej teda, takovej. Dneska ne úplně sluneční den, ale byl pěkný, nepršelo, bylo teplíčko. Pokud se na to děláš večír, tak ti přeju krásnou noc, dobře se vyspi, ať nejsi servený jak rybís a my se uvidíme někdy u příštího videa. Tak se měj pane, čauky čau, čauky čau.